Dobrý den, jmenuji se Martin Zuzaňák a v dnešním videu si představíme nové krabice pod omítku. K dnešnímu videu jsem si pozval svého kolegu, produktového specialistu Jirku Němečka. Ahoj Jirko. Ahoj Martine. Ty jsi produktový specialista přes elektroinstalační krabice a máme zde nějaké novinky v krabicích pod omítku. Jestli nám je můžeš představit? Určitě. Máme zde krabice univerzální, mělké a hluboké, které jsou specifické svým tvarem. Jak vidíš, není to na první pohled, ano. Není to klasický tvar, přesně tak. Původní krabice, dá se říct nejprodávanější KU68. S tím nějak souvisí, s tím novým výrobkem? Ano. Ta krabička, kterou držím v ruce, se jmenuje taky KU68, nicméně je zde použit ten nový tvar a tato krabice by měla tu původní nahradit v budoucnu. Vidím vybavenost té krabice poměrně hodně průchodek pro kabely. Jsou zde průchodky nejen pro kabely, jsou zde průchody i pro elektroinstalační trubky. Jsou zde vylepšené průchody, které jdou bez problémů vylamovat, nevzniká žádný nepatřičný třeba praskání a tak. Pak jsem si všiml, že je zachován sloupek pro uchycení víčka. Ano, to je velice důležité, pokud se o této krabici budeme bavit jako o krabici univerzální, která má nahradit KU68 1901, tak ten středový sloupek je tam nutný, aby šlo vlastně použít víčko strnem, tak jak jsme byli zvyklí u KUčka. Ale možnost, máme tady i ukázku druhé varianty víčka, tak dá se použít. Ano, ve chvíli, kdy nebudeme mít po ruce víčko strnem, anebo se nám prostě nedostává, tak můžeme použít víčko klasicky na šroubky, jo, V68. Když jsme u šroubku, vidím sloupek s 3 dírkami. To je taky odlišnost od původní verze. Původní verze měla jeden sloupek, to jistě víš, a ten trojdírkový sloupek je zase výhodnější z hlediska pozice toho přístroje. Pokud potřebujeme přístroj vycentrovat do ne úplně správně zasádrované krabice, tak máme více možností. Tak, teď, když jsme se dostali k tomu zajímavému tvaru, tak jak to vypadá zde u spojování krabic? Přesně tak, ten tvar je ne úplně kulatý, máme zde ty rovné plochy a ty rovné plochy na sebe při spojování dosedají, takže takhle jednoduše vlastně zacvakneme krabičky do sebe a ten spoj je velice pevný. Je pevnější než u té předchozí varianty a nedochází k tomu nechtěnému průhybu. Pokud spojíme víc krabic, což tady můžeme klidně 5, 6, podle toho, jak potřebujeme sesadit přístroje, tak tady není žádná zábrana vůči tomu. Když se bavíme o spojovací ploše, jak to vypadá potom třeba s proklemováním přístrojů? Ta spojovací plocha je poměrně veliká a je de facto rovná, to znamená, i zezadu vidíme, že ty plochy do sebe nebo na sebe dosedají a pod sloupky je možné vylomit 2 protilehlé, přilehlé vlastně průchody a vytvoříme si tím tunýlek. Takže ani nám tam nezatýká sádra? Ne. Má to v podstatě výrazně lepší prostor bez nějakého omezení pro propojování přístrojů. Kolik těch krabic tam můžeme spojovat? Původně to bylo u KU68 1901 maximálně 3 krabice. Já už jsem tady říkal, v podstatě můžeme vytvořit souvislou řadu klidně 5 i více, protože někteří výrobci přístrojů skýtají možnost vlastně sestavovat si sestavování těch přístrojů, přesně tak. Fajn. Ještě se zeptám, jak dobře se ta krabice usazuje do sádry, jak je to třeba s tím průměrem, jaký nástroj bychom k tomu použili? Ten nástroj je standardní, tak jak jsme byli zvyklí u klasického KUčka, to znamená nástroj, který vám vytvoří díru 80 mm. Jo, i zde těch 80 mm je dostatečný na to, abychom osadili krabici do sádrového lože. Vidím i nově krabice označená čarovým kódem. Ano, ten čarový kód to asi neosloví úplně koncové zákazníky, nicméně prodejci těchto krabic, samozřejmě je to pro ně výhoda, napípnou přímo čarový kód. A velké množství teda průchodek, to už jsme zmínili. Tak. Vidím hlubší variantu, tak jestli nám to dokážeš nějak přiblížit, jestli je třeba i kombinovatelná ta varianta spojování krabic?
Určitě. Ty zámky u hluboké varianty a u této varianty jsou stejné, to znamená, bez problémů můžeme udělat sestavu, která bude vypadat takto. Ano. Že budeme mít 2 klasické krabice a k tomu 1 hlubokou, když v tomto místě potřebujeme osadit přístroj, který vyžaduje větší hloubku, anebo potřebujeme svorkovat například pod vypínačem. Takže to je velmi zajímavé. A pak se zeptám, co se týká té hlubší varianty, ty doplňky nebo to příslušenství, které si tady přineslo na ukázku, je možné je použít teda i do té hlubší varianty? Určitě. Všechno příslušenství, které tady mám, tak je de facto kompatibilní jak s hlubokou verzí, tak se standardní verzí. Ať už je to zaslepovací víčko, který nám slouží k zakrytí krabic při omítání vlastně stěn, aby se nedostala omítka dovnitř. Ať už je to nástavný rámeček všech variant, které vyrábíme, dá se v podstatě osazovat i tento, který se seřezává po 5 mm. Jediné z toho příslušenství, které je specificky dané jenom pro tu nižší krabici, je tento nástavný trn, protože ve chvíli, kdy máme krabici hodně utopenou, použili jsme třeba i nástavný rámeček, je hodně utopená v omítce, tak potřebujeme pro víčko s trnem vlastně prodloužit ten středový sloupek a to se dělá pomocí nástavného trnu. Jo, takže to se používá do této mělčí krabice. Hluboká krabice ten středový trn nemá. Jasně, tam bychom použili klasické víčko. Klasické víčko na šroubování, přesně tak. Fajn. Vidím, že tady máme obdobu těch krabic, které si teďka představoval, i v bílé barvě. Tady předpokládám, že jde o standardní výrobek pod omítku z PVC. Ano, tyto krabice jsou vyrobeny z materiálu PVC, což je lety prověřený kvalitní materiál, který je samozhášivý, to znamená, nejsme úplně omezení, co se týče podkladového materiálu a hořlavosti. Ale přece jenom malá nevýhoda tohoto materiálu je, že při hoření vzniká toxický kouř. U těchto variant, které jsou bílé, se jedná o bezhalogenový materiál a tady při hoření žádný toxický kouř nevzniká. Proto jsou vhodné třeba do nemocnic, nádraží a všude tam, kde se shromažďuje více lidí. Byli jsme zvyklí od Koposu, že bezhalogenové krabice pod omítku bývaly v černé barvě. Ano. Ta změna? Ta změna je velice důležitá, vychází vlastně z požadavků našich zákazníků a je to dáno tím, že pokud se staví, nějaká stavba se realizuje, dělá se ta elektroinstalace, tak nebývá někdy dostatek světla v těch prostorech. To znamená, je to pro lepší kontrast, pro lepší vidění toho kabelu, který vychází z té krabice. Černý kabel, bílá krabička. Takže v podstatě jakoby usnadnění montáže. Ano. A lepší přehlednost. Přehlednost, že když máme teda černou krabici a černý kabel, tak je to přece jenom trošku horší na rozlišení, na tu jemnou montáž, zapojování přístrojů a podobně, než když použiju teda ten kontrast černý kabel, bílá krabice. Jinak, co se týká tvaru, případných doplňků, použití, sádrování, tak v podstatě je to identické, jak jsme říkali. Je to identické, má to malinké specifikum. Ne všechno se na tyto bezhalogenové krabice dá použít v podobě té bezhalogenovosti. Jo, například víčko s trnem máme jenom v PVC variantě, nikoli bezhalogenové. Ale jinak nástavný rámeček, zakrývací víčko a víčkové 68, všechny tyto doplňky jsou i v HF provedení. Jo, takže by měli montážníci dodržovat jakoby takovou tu čistost toho materiálu. Jasně. Když máme bezhalogenové provedení nebo montáž, rozvody, tak to udělat kompletně bez halogenu. Pokud je to jedno, tak se to klasicky řeší pomocí PVC. Tak já jsem rád, že jsi našel čas a že jsi nám tady vysvětlil použití a vlastně seznámil nás s novými krabicemi a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Díky moc. Děkuju taky. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.